To se pomůže to být spreadnutý, jo, na ten spread. Dostává všichni na tom range, na tomto damage. Dejte Margorovi. Můj první launch Horgar, se na něj hodí tak potom. Bude. To na objem. První Sincí Kryo, zase se soukujou. A se jenom takhle rozestoupený, tak v pohodě už se nemusíte ani hýbat. Ostatní se mám. Bude druhý launch, ten linkuje Momentis. Tak, jdete Margora pořádně. Tak bude třetí launch, tam bude linkovat Iskru. Tak, jde damage do Margora. Jo, postavte se mu tam někdo kolbu nebo do toho. Linka od Iskru a tam má být, je tam super. Akorát dorazit Margora. Tak, přijde Bargast. Začnete si prostě topovat tanky, hlavně Use. A odejte si nějaký dotky na Bargasta a podobně píčeviny. Huntři, Kryte a Telas, jo? Na červený budete mít zachovat shady. Velká healovací jada. CCčka na ty shady. Tak, budu druhý sincíky, připravte se běžet na ty své marky. Ty jsou obě a butter. Na marky, utíkejte. Tak, ten malý. Prohrává, vidíte malý. Raida zvednu. Tak, tak, Raida zvednu. Velká healovací ada. Tak, běžte na ty shady. Jo, i s tím Adeltimorem, i s tím Markestem. Gripně jak sobě. Takže gripnu si, jo. Budeš odbíhat, musím. Dohýlujte Use, musí to dohýlat, musí být top na 100%. Velká healovací jada, prohýlat velkou healovací jadu. Dodašte ty Markesty. Dej rychle, připrav si zase to Altimora na mainlet. Další adi. Shady z modrý. CTčka modrá, CTčka modrá, CTčka modrá, CTčka. Jo, klidně více, což je to v pohodě. Tak, řešeno. Tak, budeš si Seekry. Malinko za tu zelenou se posunu, a Telas Pavlo. Posy malinko. Topněte zase Use. Pohoda. Tahej to hýleře pro hýlová, vyjde ty malý, vyjde ty velkou. TPSka běžte toho Bargasta. Běžte toho Bargasta, pokusněte toho Bargasta. Jo, ty držte tě toho na lepce a jak jsme na to. Běžte zabít ty Shady. Dipsona velká. Jsme toho... Shady, s tím Bargastem to běžte. Shady s tím Bargastem. Tahněte to. Shorty. Perfekt. Nalepku Altimora, nalepku Altimora. Nebo se to posere. A dáváme Bloodlust? Dá, dejte Bloodlust, přesně tady dejte Bloodlust, doražte ty Shady, doražte ty Shady. Dej si nějaký def, když tak posilu, když tak už mám Use. Dobrý. Říkej mi, kolik má styku, já to tady nevidím. Tři. Dobře, Devo a tahej. Do nuly. Hlídej si raid potom. Dobrý, budu už čtvrtý CC Kry, jo? To znamená, postavte správně posem a budu to brát správně Pride Kulku. Pride Kulku. Díle, že budete healovat ty malý ady, teďka se z toho dalazím, jo? Malý ady, prohealovat malý ady. Je tam linka, tahej trošičku toho, hledujte se, druhý dal tu linku, teďka. No to je jedno. Druhou linku, tahej. Ale jenom kousíček, ty lidi mají málo, jo? Teď už ne. Já musíš je nechat taky dohealovat ty ady. Jeďte toho, hekuty se. Puste tam nějaký trupu, který dám. Dělovací, ať se to dohealuje a pohni se mi zase. Dobrý, vidím. Dobrý, už si nehejbej, stůj. Máte drankoku v pohodě. Tak, teďka nestůjte, jste staknutí. Teraz náde mít ze sprečku, tu se zase rozestupte. Teďka budu teď odbíhat Petrifying Hope se stranou pryč.
nebo Sensiky. Odběhněte, odběhněte a připravte se, budete hrát ještě jednu Sensiky, to je v pohodě. Skola Iška. Tak, nevím, jestli máme nějaký defi, nějaký jeden, nebo něco podobného. Teďka si nehybej, Sensiky, utíkejte na Sensiky. Ta oranž tu fialová. Prohýlovat malý a když tak táhnu toho bossa. Radši ho už rovnou táhnu toho bossa, nechci projistit. Pryč. Máte, pose máte pryč, pose ty vatelky, dávajte vatelky. Prohýlujte ty malý jady, klid, prohýlujte ty malý jady, pohodu, jady. Srte na pose, jeďte, pose nechvědně někde stranou, pryč. Petrifying vůli, běžte ke stěně, pohodě, to hned krásně. Já jsem tanka, jestli můžem. Určitě ho resněte. Heku, ty se doražte, dobrý. No a vyhráme jste. Doražte pose. Dohrajte to ještě, jo? Prohýlovat ty malý jady, jo? Tahej toho posy, tahej toho posy. Tahej ho. Jo, dej jim čas, prosím. Nice. Lovely. No, a je to, vidíte? Nicely done. No loot, ty jo. Tady pro loot ani...